Cinque anche prove là. A pokus sobie już uspieszni. Tam się nie stanie, bo mamy zawodniku i stanie, a jest to Zdeněk Rucar. Po nim nastąpi serce Martin Kulin i stacja będzie serce, aby sprawić. Się przyprawia na programację zawodnika Zdeněka Rucara. Po nim nastąpi przyjemnie hrana
i stacją Cieplin Petra Kraudin. Takže běží čas Tomáši Královi z Lover Senčany. Tak,
a pokus splatný 2 ku 1. Takže dneska už superstar Patrik Přibylový, přehrává chystáme. Pojďme na stoupný klip a pokud se může Portéž Adam Zlín. A pokus to byl úspěšný. Takže 282,5 chystáme Petru Krychovi Kralupi. Po něm nastoupí Portéž a chystat se může student Robin Kralupi. Takže 300 kg nachystáno Adama Portéže Olympia Zlín. Po něm nastoupí student Robin Kralupi, nachystá se Lukáš Zbišov. Takže 230 chystáme domácí závodníků Zdenku Rutarovi. Po něm nastoupí šance, chystá se může Strb a Vys Praha. Thank you.
máme Martinu Švercovi. Pani má zdoupí srp, aby zpráva, vyskát se může rok. Lorem, Matěj, Jižní město Porov.
Agnieszka 92,5. Přistáváme Patriku Přibělovi. Dobrá.